Jo, no a potom se to se mnou jde docela z kopce. To jsem si všiml. Jsem tě docela dlouho neviděl ve škole. No, ty tam ještě chodíš, jo? Jo, tak jako, je to fajn relax, no. A co by tě zváděl? Taky se ukáže občas. Já nevím. V poslední době nemám vůbec na nic nálad. Tohle stadium to už mám naštěstí za sebou. Hele, Ondro, zbyly ti ještě nějaké peníze? No, tak něco málo ještě mám. Pojď se projít. Jako, říkal jsem si, že by to mohl být horor. A počkej, horor. No, prostě nevím, jo, zatím jenom nástřel, nápad. Prostě máš skupinku lidí, No. kteří někam jdou, samozřejmě se jim stane něco, nějaký bubák, jako nebude to nic převratného, ale tak, já nevím, mohlo by se to tam nějak pěkně udělat. To by možná šlo. Tam Jako, mi se ten nápad s hororem líbil, že jo? Tam se dá skvěle vyhrát. Se světlem, s kostýmy, s krví. No ale ze začátku teda jsme řešili úplně jiné věci. Museli jsme vlastně nějakou zápletku najít a docela dlouho nám trvalo, než... No vlastně museli jsme napsat úplně celý scénář, no. To není žádná sranda. No, scénář, no. Abych to nějak přiblížil, tak vlastně každý určitě nerad píše slohovku. No a teď si vemte, že to muselo být 20krát až 30krát tolik, což je, to je příšerné. A my jsme si třeba říkali, jako jestli to není prostředím, že nás nic nenapadá. Nebylo. No tak a naštěstí nás jako potom políbila muza, takže všechno dobře dopadlo. Tak důležité. A pak si myslíte, že hrad je to nejlepší místo? Za to podívej, to je něco úžasného, když se to v noci nasvítí prostě. To bude. To bude, v noci stejně točit nebude. To až je to. No tak, aspoň máme vyřešené, jak se sem dostane technika, ne? Aspoň, že to. Thank you.
Dargrim. Teď mě prosím tě poslouchej. Už zase. Jo, promiň, ale prosím tě, tohle je strašně důležité, poslouchej mi chvilku. Už se zase dali dohromady a budu točit film, něco nového. Nevím, to jsem, zase jsem něco, nějaký horor, nebo něco na ten způsob, nevím přesně, teďka za nima mám jet. Prosím tě, já vůbec nevím, co mám dělat. Jo, teď jedu za nima. Dobře. Jo, ozvu se. Ty tomu vůbec nerozumíš! Takže se pomalinku dostáváme k místu natáčení. Na hrad. A tady už máme hlavní aktéry, tak se půjdeme podívat přímo do centra dění. Já bych něco předaboval, nemusíš řešit ani obraz, ani jak často budou ty postavy. To zájem to bude historie, víš? Tady se asi řeší. V historii byl asi nějaký takový rozbouřený hráč. Co děláš, Jacku? Honziku, prosím tě, nechceš vypadnout? Ne, Jacku. Tak jako, pracuje. Co ty děláš? No tak, pak budete rádi, když bude dokument do natáčení, ne? Tady musíme pracovat. Tak Ondro, nechceš nám něco říct o tom, jaké to vlastně bude? Ten... Bude to úžasné, můžeš to vypnout. To je tak jediné, ne, to děkuji. Si můžeme teďka říct, že o to Honzíku docela přesně tajné. Ty takhle všem ukážeš, že nemáme vůbec nic. Vole, jak nic? Teď máme všechno, kromě scénáře, hlavních postav, názvu, komparzu. Máme už kameru? No. Ne. A co teda vlastně máte? Tohle to úžasné místo. Jo, no pojďme něco napsat, protože takhle za chvilku začínáme natáčet, my jsme už to všem slíbili, tak aspoň něco jako musíme mít, ne? To může mít nějaké dobrodružství mezi čtyřmi zdmi. No, to, že mě do toho zatáhli a neměli vlastně vůbec nic připravený, to bych přežil, jo, na place se vždycky něco vymyslí. No, to, že mě kousla ta malá bestie, to bych taky přežil. Ale že mi nechtěli ani dát hlavní roli. Prčit, ty vole, to mě nasralo. Prdela, ty vole, mě se to furt zvětšuje. Vysvětlíte mi, proč ten scénář vlastně vymýšlíme tady? Když bychom to zrovna tak mohli sepisovat třeba u mě doma. Ty se na to podívej, tady prostě ta atmosféra, to musíš nasávat, tady úplně ty dějiny na tebe prostě dýchají. Ale to já se radši půjdu vyčůrat, nebo tak něco. No a tak jako, už víme, o čem by to bylo. Mně totiž napadlo, že by to mohlo být prostě normální příběh. Člověk zdědí zámek, tak tam vezme bandu lidí, jenomže ten zámek je bohužel prokletý, tak se tam začnou dít nějaké dost divné věci. A počkej, mohlo by to být třeba ve Španělsku. Takové jo, jako dobré místo. A bude tam upír. Počkej, proč upír, co by tam bylo? Taková klasika, ne? Nějaká příšera? No. Příšera, dobrý, ale jak by vypadala, víš, příšera? Tak to záleží na tom, kdo by to hrál, no. Co je? Vím o někom lepším. Nic. Kde jsi byl? O tom bych se nerad zmiňoval. Co jste vymysleli? Skoro všechno. No, jo,